Ahoj, ty krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalíme dubnový brand news. Trošku opožděně, protože nám přišel až jaksi dneska a ne v pátek, protože se někde pošta asi opozdila. Takže pokud jste už to někde viděli, tak to nebude asi překvapko. Ale naše reakce překvapko budou, my jsme nikde neviděli, co v tom je. No, ono to bude překvapko, protože vy si vždycky těšíte na ty naše rozbalování. Takže jako první je tady Lucka v gaťkách. Jo, pak jeho, jo. Tady nějaký časopis Diet. Čio! První tady jsou nějaký bramburky Čio Absolutely Barbecue Chips. Takže ty budou s příchodí takový... Já si myslím, že to bude chodná úplně jak ty Bohemia grillovaný masíčko. To se tady dělá. A uvidí se, kdo z nich vyhraje. Jsi nějaký ostřejší. Ideál. Mě to hrozně pálí. Mě chutná, ne, to je na mě moc pálí. Mě chutná jak vždycky. O Bohemia. Chio barbecue jednička. Ježiši, já taky pálím věci. A něco na schvázení, máme tu koruní, je to vitaminový sirup z koruní. Sirup? Sirup. Ten v tom i kofein, to je takový to zase... Morky prostě jsou. Nevím, mě to nejde rozdělat, takže to jde celý. Jo, takhle. Musí jít tady. Chceš ti pomoct? Ježiši, že jen celý pšoukl do pusy. Počkej, tak je to syrup nebo... Vitamin syrup tam píšem, nevím. Je to šťáva jako, jo? Použijeme ne... našeho kamaráda, pomocníčka. Jo, to je šťáva. Je to takže vitamin syrup od koruny jsou... Blablabla. Kromě toho, že syrup obsahuje významné množství vitaminů, jejich základem tvoří také ovocný podíl. Jo, takže šťáva. Tak, jako další jsou tady... Bebe na měko a ty já už jsem si kupovala, ty jsou výborný, ty já mám hrozně ráda. Zabavuje se do práce. Rád se nechám, máš tam ještě jedné takový bebečka. Jsou tvrdé, ty jsou na tvrdo, ty jsou na měko. Myslím. Ty jsou dobrý, ty nemusí ochutnávat. Takže brand news, ten myslel aj na nás. Myslel, máme Nescafe. Jsou to takový ty, jak se tomu říká, takový ty pitlíčky. No tři v jednom. Tři v jednom, ty si to roztrhne, nalije si to do hrnku, zalije vodou a je to tak. Kokosový. Sen? No. Kokosový sen. Tyjo, z příchodí kokosu, to se nedokážu představit. To je hustý. Mně nenapadlo, že fakt někdy. Tak to je bez příchodí kokosu. Bezvadný, to slyším. A pak byl ještě s ořechama. To by taky toho nedobrý. Ořeškový. Dobře, ořeškový. No. Co to je to? No co, ořech, já nevím, co to je, asi vlaský ořech. Co? Hazelnut. Hazelnut je, myslím, takový ten lískový oříšek. Lískový ořech, a jo. Tak to jsem hodně zvědavá. Já kokosovou chuť můžu, ale nemám ráda kokos jako kokos, takový ty strouhané, mě to úplně nestačí, už to třeba rozkousnu to úplně. Ale čí chuť kokos mi nevadí. Jsi na řadě? Jo, no, jsem, no. Přesně tak. Pak je tady ovesná kaše od doktora Edgara s příchutí brusinky, to bude výborná. To si myslím, že si můžeš nechat, až zase ti budu trhat zub, nebo jakom tak. Ne, já už to, mně se to tak zprotivilo. To je to výborný, ty co jedla, tam máme ještě... Já vím, že tam, ještě tam máme jeho dobí, ne? No. Jsou moc dobrý, tam to jsou od Emoka, tady ty jsou od Edgara. Tak, a já tady mám... Jedlá želatina, to může být taky výborný, se z toho dělá většinou, je to aspik, ne většinou, do aspiku se to dělá. Já z toho můžu udělat takový, na, na sladké i slané, takže je to podle mě i na aspik je to dělá. Jo, je. No a tady asi takhle ukazují, co z toho tam bude. Ne, asi vše. Tak pokud jenom takový ten želatinový dort, co? Furt tam vysí, ne? Tak já si beru. A nějaký koření odvětví.
smetany, staročeské sypání na sladká jídla s třtinovým cukrem a... No takže takový skoro skořicový cukr s něčím. Přesně tak. Může obsahovat stopy sezamu, hořčice, celeru a mléka. OK. Takže já tady mám odkotány rajčatový dip. Nevím, na co se to velice používá, rajčatový dip. Je to stejný ten dip, jak si dělala ten... Buď já nevím, možná k masu nebo k takovým těm... Jak se to jmenuje ty... Je to píšou pro přípravu omáčky, ale já jako... Jestli se to dává do rajsky, nejsem odborník, nevím. Rajčatový dip, nikdy jsem o tom neslyšel. Nevím, k čemu se to tak může jako používat. Tak to určitě píšou. Já myslím, že možná k masu nebo takovým těm, jak se to jmenuje... Takový tady ty píšou, stačí... trouhelníčkový keks. Tady... Jak se to jmenuje? Myslíš na čos? Ano! Tady píšou, stačí smíchat například s jogurtem, kyselnou smetanou nebo majonézu a výtečný k masu, masu zeleně nebo tortilovým no. Čipsům je to. Tak je to asi k tomu, já nevím. Tak to jo, jo. Mě zarazilo, že tam bylo napsáno, že to používal se k omáčkám, to mě jako, že docela hry vidět. Ne, z toho se dělá ta omáčka. Ten dýp, jo. No, tady, aha, tady je jak to jogurt, majonéza, kečup a tady ten sáček a máš to. Jo, takhle. No. Tak, já si vezmu dobře tady no, to, čemu se pod vyhýbám a všemu. No, takže je tady kokosový mlíko od Alpra. Já myslím, že už to tam jednou bylo a bylo to strašně hnusný. Alpra, to jsem říkal, že to je dneska na jackpot. Ale já jsem odvážná. Já do toho nejdu. Já už jsem to měl minule, to jsou takový ty chlupy, voda s tím chlupem kokosovým, co to je? Yeah. Je to, ne? Voda s tím, ne. Že to je tam voda? Tak hnusný. Já jsem věděl, já nechápu, jak si to může někdo olít prostě do kaše nebo do... No neříkej, že to je hnusný, určitě... Ti, co následujou, nám řeknou, že to je určitě... Já vím, že tohle strašně moc lidí, dává si to do kaší, do kaší. Kaf... No tak dej do kaší. Do kaší, do kafe a takový, a já to fakt na mě zastrašně jako vím, že vám by to chutnalo, my to nemáme rádi, ale myslím, že ostatní to využijou. Je takže... to populární, ale u nás to jako moc oblibě není. No. Ne, nenašli jsme ještě na to chuť. Ne. Jak to vypadá zajímavě, tak já si vezmu Pedro Ovopecký. Ovopecký? A jo, Ovopecký. Ovopecký, Pedro, jsou to bombóny, taky želatinové. A já myslím, že to aj ochutná. No, potřebuji si spravit chuť. Ovopecký. Oranžové. Nechceš oranžové. To si taky moc vybírá. Já si musím vylosovat. Jak si vylosovat? Jak si vylosovat? No, ty chceš ten nevěr. No jasně, to by byl jasný. Ale já mám lepší. Já furt cítím ten kokos. Já psi jsou výborné. Máš dobrý. Máme tady poslední věc, která je dělaná jako pro mě. Ta a proto to říkám já. Tak to říkám speciálně, jsem to nechám pro tebe. A je tady teda Tybo Krušovice. Nebylo to tam už? No bylo to tam jednou. Že jo? Ano. Jo, takže žádná novinka. No, nevadí, jsou to Krušovice, je to pivo, je to studené, je to dobré a nechal jsem to na locku, ať nevypadá, že jsem furt alkoholik já. Ať má něco ona alkoholického, chci se to nepije, já nevím. A pak to vybouchne. To ne, to byste musel. A pak. No a tohle byl teda už celý brandnus, mně teda přišlo, že tentokrát byl takový jako trošku slabší. No mně nepřijde slabší, mně přijde úplně takový točený, rozářený. Mě teda, nevím, jako, byl tam dobrý věci, ale ne jako žádný boom, jakože prostě, ježiš, to jsem strašně. No mě to potěšilo, bramburky, barbecue, ovopecký, želatina, super. Jako, všechno se využije, ale není to taková ta pecka, jako třeba prostě, že mě překvapí, co tam všechno je. No už jsi moc hýčkaná všechny. Všechny novinky už vypotřebovali, teď už máš všechny takový. Čiže neosobně, ale je to výborný. Ale tohle vám určitě dám vědět ve vlogu, jak nám to chutnalo, protože to fakt jako mě zajímá. A ve vlogu se dozvíte i nové věci, staré věci, všechny věci. A bude se pokračovat dál. Takže tohle bylo teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo. A těšíme se zase u nějakého dalšího. Ahoj. Čau.